Mitsubishi Lancer Evo 9. Poslední přípravy před představováním. Tady s červeným zády k nám se otáčí pan Vaško. To je jezdec. Uvidíme, jak mu to zítra půjde. Terak nás fotila televize. Doufám, že z toho něco bude aspoň ve zprávách. A doufám, že si zaberou i to naše auto. Pak jim tam ten Vaško povídá. Fotograf se mi tam trochu plete. Uvidíme, jestli to bude v televizi aspoň, protože já je neslyším odtud. Nechci tam chlapcům z televize zbytečně konkurovat. Možná by se jim pak začaly třást ruce. Stačí, že se třesou mě. Tak, poslední blahopřání. A jedeme. Greguška a Pavel Švajda, Mitsubishi Lancer Evo 8. Pochopiteľne, že toto vozidlo má pohon všetkých 4 kolies, takže tých nejaký ten dáždik nespomalí. 3, 2, 1, štart! Palma! Tak to jsou naši. No a máme tu ďalšiu posádku na tomto silnom stroji, takom obľúbenom mimochodom. V našich pomeroch je Mitsubishi, asi najobsačovanejšou značkou súčasnosti. Martin Vaško, Robert Štebuška, Mitsubishi Lancer Evo 9, Kladivo Racing. Prosím vás, tohto pána si nerobte srandu, jazdí za Kladivo Racing, ale keďže je Bratislavčan, má ohromnú výhodu domáceho prostredia, je to tak? No, nepovedal by som síce, ale tak uvidíme, nie? Ale tak niečo poznáš, minimálne babu a sjazd do Perniku, ale myslím, že Borinku veľmi najazdenú nemáš ani ty. No Borinku som videl včera prvýkrát v živote. Čo na ňu hovoríš? Rýchle je to, rýchle. Moc rýchle. Tiež si myslím, že toto Mitsubishi sa veľmi rozkotúľa na tej Borinke, držíme palce. Martin Vaško, Robert Števuška, Mitsubishi Lancer Evo 9. Palba, 3, 2, 1, štart! Za podpory svojich fanúšikov, jeden z mála opäť domácich jazdcov, aj keď v tomto prípade, keďže v Bratislave sa nejazdia tie isté trate, ako povedzme v Košiciach alebo v Prešove, tak v podstate tá výhoda domáceho prostredia spočíva len v tom, že ja som sa mohol ísť dnes. A sezóna pred... Jestli se nepletu, tak tohle už by měli být konečně naši. Co se děje? Jsou to naši, jedou hrozně pomalu. Co to bylo za start? Zkusím teda je sledovat celou tráť, ale je to dost proti slunci, tak nevím. To je někdo jiný. Start nám teda nevyšel. Já ho zkusím usledovat. Tady je asi.
vyšlo trochu líp. To Škodku docela honíme. Jo. Jo, jedem. Jdi po něm. Tak nevím, jestli honíme mi Škůdku, nebo jestli nás předjela, ale vypadá to, že jdeme po ní. No jo, tvrdě. Vidíme, jak to dopadne. Jo, my ji zrobíme asi. To dobrý, pořád jedem. Kde jsme se ztratili? Tady. A do cíle.